Před 14 dní televize Prima odvysílala reportáž odkryté a nezajištěné kanály v chomutovské nemocnici v zadní části areálu. Vedení se vyjádřilo k tomu tak, že 6.3. objednávali kanálové vpusti, aby se kanály mohly zakrýt. Nyní jsem tady, abych se podívala, jak své slovo dodrželi nebo jaké opatření udělali. Pojďte se na to podívat. Máme tady první kanál, který byl hlubší. A vidíte, místo kanálové vpusti, která měla kanál přikrýt, je kanál zabetonovaný. Když se půjdeme podívat dál na druhý, tak zjistíme to též. Opět tady není žádná vpust, o které vedení mluvilo, ale je zase zabetonovaný. Pro televizi Prima Monika Nikolovová.